nádherný tohleto. Tohle je West Peak. Tamhle je hydrologická stanice, nebo meteorologická stanice. A proč to znovu? Taoistický klášter nebo nějaký s hotelem, tamhle je West Peak. Tamhle, dle mého odhadu, je nějaký úplně jiný pík. Co se mě týče, já jsem na nejvyšším bodu, 2160 metrů skoro. A je tady nejlepší výhled, který jsem kdy v životě viděl. 2062. No jo, prosím tě. My jdeme někam tamhle tím směrem, asi, kdo ví. Ale teda ty hory, jak tohle vzniklo, nádhera. Sluníčko bude zapadat, tak se ho musíme trochu hnout. My se ubytovali na East Peaku. A nejezdítko s penězma, uhy to ne? Tady je pán, naše říkáš ty synové. Tam spí naši nějací francouzští přátelé. No, kdo ví, co to je. Uf. A otázka je, kde je North Peak? Vidíš North Peak? Je vidět North Peak? Jo, no, není. Už tamhle odsaď, takže... Zdá se mi, že by zhruba v těchto místech je North Peak, kde jsme přišli nahoru. Asi někde zde. A moc dobře to vidět není. A tam je Dolanovka. To je jedno. Já žiju na fotku tohle. Udělám ti fotku, kde budeš chtít. A to jsem já? Váš průvodce. Spocenej, sloníci jako čuně, což není žádný překvapení. Ale přesto stále svěží a vtipný. A brzo možná spadne dolů do peklenýho hrady. A ano, tohle to jsou navěšený zámky, asi pro štěstí bůh ví pro co. Já vám pak budu vyprávět, tak byl Pepa svěží po 100 metrech. Pepa máme po 100 metrech umřel, nebudeme si nic nalhávat. Ty vole, to je nádhera. Říkám, že to není vidět. A tak jsou mraky, ale teď jsme tak vysoké, že už vidíme nad mrakama skoro. To je nádherný. No nic, tím končí videodeník pro tuto chvíli. Budeš točit? Jo, točím. 我这没电了，我就开了。别拍了。我是一个普通的小三公，个说人知道的小草，我当下花山撒花嘛，压了歌声。上来再拍。Poslední video mého života. Do prkenýho hrady. Jdem. Vole, do hajzlu.过去要交230块钱一个人。你有介绍不照？Ale nespekti na mě, jo. Já nikam nejdu, upřímně tady zůstávám. Mně se klepou nohy jak...
Vole, já se klepu celý. Fotíš, víš? Ne, točím. Už? Jo. Omlouvám se všem doma za sprostá slova, ale tohle je prostě nevýhodný. Kam přece by nechodil na to, ale tedy jsou tak daleko. Ty vole. 你到底下跟他商量。 Hele, já se na to můžu taky všechno, že jo? Do kelu. Do kelu. 你不是说一位吗？ 他又不拿你不注意这东西，他就给我照相了呀。 他下不去。他下不去啊，那就算了，那不照了。 Já jdu. Pomalu, ale jistě. Tímto končí dodenník pro všechny. Shit. Jsem měl lepší, no, teď teda nevím, co budem dělat. Tam počkej asi. No, to vím taky. A tak já teda končím.